OK, takže čau, já tě vítám u nového videa a toto už bude konečně 10 faktů o mně. Hodně jste si o to psali, abyste něco málo o mě zjistili, tak a tady máte těch 10 faktů základních, který jsem vybral. Myslím, že bych to prozatím mohlo stačit, protože bych mohl natočit ještě jedno video, kde bych řekl zase něco málo o mně. Tak a jdeme. První fakt, jmenuji se Dominik Pavlů. Druhý fakt, narodil jsem se 23.3.2002. Jo, mám v názvu jenom dvojky, trojky a nuly, takže se to lehce pamatuje. No a tím pádem mě je 14 let a chodím do 8. třídy, no teďka už půjdu do 9, ale to už je jedno. Třetí fakt, bydlím v takové menší vesnici, ale je to úplně super vesnice, je tu hodně věcí a mám tu hodně kámošů, takže se mě tu líbí a nechtěl bych jít do města, prostě vesnice mě vyhovuje a je to celkem sranda. Čtvrtý fakt, mám bratra a sestru, oba dva jsou mladší, bratr se jmenuje Tom, říkám mu Toman, ségra se jmenuje Pavlína, říkám jí Pája, protože to je kratší, no určitě bych mohl aj natočit s něma video. Pátý fakt, moje nejoblíbenější jídlo je pizza a hamburger, ale to nemívám moc často, takže jsem tam aj mě hodně chutná cibulečka a většinou si aj dávám špagety nebo krupici, to taky jím hodně. Pokud vám to nechutná, tak to já za to nemůžu, ale já to miluji tady ty jídla. Šestý fakt, moje nejoblíbenější pití je samozřejmě kofola, ale nemám nic proti vodě, takže tam mě taky celkem nevadí, když není nic jiného, tak co mám dělat, že? Pít ze záchoda, samozřejmě jak jinak. Ne, prostě, takže kofola a voda. Sedmý fakt, hraju fotbal, takže můžu říct, i můj nejoblíbenější tým je Real Madrid a nejoblíbenější hráč je Cristiano Ronaldo a já se ním celkem inspiruju, jenom ve fotbale teda. V YouTube se inspiruju a i celkem Vaďákem a Jirkou Králem, ti dva youtubeři, pokud je nesnášíte, já taky za to nemůžu, to je stejný stavidlem. Ale ti dva jsou fakt pro mě takový nejvíc v pohodě a nejvíc prostě víte, co myslím, nedokážu to říct, já mám taky strašnou češtinu. Takže osmý fakt, moje nejoblíbenější zvíře je asi pes, jednoho mám doma, jmenuje se Peggy, viděli jste to v mých sociálních stránkách, jak tam leží na zemi. No a fakt, pes je takovej prostě přítulnej, no je to moje nejoblíbenější zvíře, takže asi tak. Devátý fakt, moje nejoblíbenější barva je modrá a černá a moje nejoblíbenější číslo je 7 a i celkem 13, protože to mívám na fotbale furt na drese a nejen kvůli tomu, ale i jsem si to oblíbil celkově. A desátý fakt, to ani nevím, proč to tam je. Nevím, co bych vám ještě o sobě řekl v desátém faktu. To tam mám jen tak, aby to nebylo divný, 9 faktů o mně. No a tak můžu třeba říct do toho 10., že nebudu jmenovat tady mi nejoblíbenější kámoše, protože to bych musel vyjmenovat celou vesnici, ale mám jich prostě hodně a jsem spokojený. Tak to by bylo z tohoto videa všechno. Pokud chcete ještě něco málo o mě zjistit, tak určitě se můžete psát v komentářích a tam vám odpovím. No a to by bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, určitě hoďte like a my se uvidíme u dalšího videa. Tak teda zatím čau!